Ročně na silnicích umírá více než 100 chodců. Jednou z příčin těchto nehod je fakt, že řidič chodce nebo cyklistu prostě nespatří včas. Co s tím? Jak vidí řidič chodce? Ve dne za normální viditelnosti a povětrnostních podmínek v přehledném úseku vidí řidič chodce zdaleka. Má stovky metrů a více jak 10 sekund času, aby zareagoval a chodci se vyhnul. Jak je to ale v noci? Jede-li vozidlo s rozsvícenými dálkovými světly, uvidí řidič chodce bez reflexních prvků jdoucího po krajnici maximálně na vzdálenost 100 metrů. Pokud jede rychlostí 80 km v hodině, tedy rychlostí obvyklou při noční jízdě po okreskách, má na vyřešení situace zhruba 4,5 sekundy. Zhasne-li ale v tento moment dálkovky, třeba protože se v protisměru objeví auto, chodce neuvidí. Pojede-li vozidlo pouze s rozsvícenými potkávačkami, spatří řidič chodce bez reflexních prvků jdoucího po krajnici až ve vzdálenosti pouhých 50 metrů. Jede-li toto vozidlo stále rychlostí 80 km v hodině, má řidič pouze 2 sekundy na to, aby situaci nějak vyřešil. Reakční doba řidiče je 1 sekunda. Za tuto dobu ujelo auto 22 metrů. Je tedy maximálně 28 metrů od chodce. Brzdná dráha při rychlosti 80 km v hodině je ale 32 metrů, a to na suchém asfaltu. Na mokré vozovce je dokonce ještě o víc jak 10 metrů delší. V naší ukázkové animaci auto chodce těsně minulo. Ale jak by to vypadalo, kdyby v protisměru jelo druhé vozidlo? Pravděpodobně by náš řidič jel více vpravo a navíc by ho protijedoucí vozidlo oslňovalo svými světly. Riziko nehody by bylo opravdu velké. Lze takovým nehodám zabránit? Ano. Jede-li vozidlo s rozsvícenými dálkovými světly, vidí řidič chodce vybaveného reflexními prvky na pohyblivých částech těla, tedy rukou a nohou, až na vzdálenost 300 metrů. To je skoro stejná vzdálenost jako ve dne. I když přesně nerozezná, zda se jedná o chodce, vidí, že tam prostě něco je a může zareagovat včas. V tento moment, zhruba ve vzdálenosti 120 metrů, by řidič spatřil tohoto chodce, i kdyby jel na potkávačky. Stále řidiči zbývá 6 sekund na vyřešení situace. Tomuto chodci se řidič v pohodě vyhnul, protože ho spatřil včas. I v případě, že by jelo v protisměru auto, stačil by řidič zpomalit a chodce by neohrozil. V noci a za snížené viditelnosti jsou chodci povinni nosit mimo obec reflexní prvky. Nos je však za těchto podmínek raději i v obci. Můžeš si tím zachránit život. Chodci nejsou nesmrtelní. Ty to zvládneš CZ.